Cinco se sabía. Hola. ¿De oxígeno? ¿Qué más? No, tak ty si znovu smetánky řekl. Že? Ty pičo, já říkal, že se zabije. To byl bingo, že? Líbis. Čo, kurva, kde je? Netočím. Jsi slyšel, jsi v pohodě? Tomáš. Ich war ein recht schwieriger Wert, um zu gucken. 32, 32. 32, 32. Ty si jízdol, už pro Binga startuje skútr, vole, jede pro ně. Už ne? To dělej, než se mi vybije baterka, vole. Tam za ním dojdu asi. A fakt, že už tam budeš dřív u něj, než on tady jsem. Pínko. Ježiši. Myslím, že by tam měli ještě jednou. Že?